Zdravím. Můj přerostlý Tyrannosaurus Rex zaujal docela dost lidí. Už mi píšou i, abych, jestli bych jim ho třeba nevytisknul tak velkého, tak jsem říkal, že když si koupí 2-3 tyhle tiskárny, tak je to vyjde levnic. Ať si to vytisknou sami. No každopádně, prostě pre jak informuju o vývoji, no tak chápu, že pro někoho je to třeba otravné, je zase Tyrannosaurus, ale už tak se na to nedivíte, jako já. S těmi, co to zajímá, se to rád podělím. No, takže teď se mi dotiskl opravdu dlouhý tisk na Ender 5 Plus, 75 hodin, jak vidíte. Takže o 75 hodin tisku, což taky svědčí o tom, jak je ta tiskárna, jako to není o spolehlivosti, že by ta tiskárna vlastně jako nebyla schopná fungovat 75 hodin v kuse, jo, ale jde o to, že to je už několikátý, nejenom na téhle, jo, ale ten Tyrannosaurus je celkem tištěný asi na 4 Ender 5 Plus, jo, vždycky jak mi to tady prochází, když to prostě prodám, novou složím, jo, nebo dvě jsem měl třeba na jednou, tak prostě na ně dám tisknout kus toho dinosaura, jo, mimo jiné věci, v rámci záběhu, prostě v rámci zahoření a v rámci toho, jestli na tom něco neklekne, jo. Čili když na tom něco klekne, občas se to stane, tak se to stane třeba během první 1-2 hodin. Jo? Jednou chcípl motor, jednou mi odešel zdroj na jedné tiskárně. A to je můj problém, jo? To já prostě u těch tiskáren řeším. Zákazník dostane už odladěnou tiskárnu. Čili jde o to, že když ta tiskárna pak už funguje, tak pro ní není problém dát několik takových dlouhých tisků za sebou, bez nějakých škobrtnutí, bez problémů. Prostě do toho jenom lárujete data, filament, zapnete, jednou za den na to kouknete a jdete od toho, jo. Prostě není to tak, jako že pod tím, že na hodinu tisku pod tím musíte 3 hodiny ležet, jo. Ne, prostě jak je to odladit. Je to, Ender 5 Plus je tiskána relativně hloupá, nemůžete nastavit během tisku milion věcí a tak dále, ale musím říct, že je teda velice spolehlivá. Jo, ve smyslu bezúdržbová, jo, je tam ten BL Touch, funguje i s tou velkou plochou, prostě bezproblémově, jo, jako je to jedna z mých oblíbených tiskáren, až se časem třeba ještě tam dá tiší deska, je dost hlučná, jo, no. Oni do toho dělají tichou desku, ale to je zase taková tichá deska, prostě taková hloupá, jo, jako lepší bude dá tam časem taky nějakou verzi SKR3 nebo něco jiného 32-bitového, chytřejší displej a tak dále. Ale to skutečně není třeba, jo. Pokud vám nevadí ta vyšší hlučnost, tak ta tiskárna je velice schopná. Jo. Čili 75 hodinový tisk a 1,2 kg filamentu a mám tu konečně hlavu. Pořádnou hlavu. Au, au. Tohle spodní čelist. Ještě to nemám slouplé, podložka ještě teplá, teď to dotisklo před chvilkou. Spodní čelist. Zkusím trochu přiblížit, jak to vypadá. Tohle je vrstva 0,2. Proto se to tisklo tak dlouho, myslím si, že kvalita je slušná. Jo. Je to tisk prostě velký, jo. Tahle tiskárna má tiskový objem 35, 35, 40 a sotva se mi to vlezlo na podložku. Jo. Vidíte, že tady ta horní část lepky je jiná. Já, protože ty zuby v originále se tady pak tisknou skoro vodorovně, což jakž takž funguje u těch menších hlav, ale u téhle té velké zvětšeniny, když se vlastně vnitřní strany těch zubů tiskly v podstatě vodorovně, samozřejmě to tisknu bez podpěr, což by ty zuby dost odnesly. Takže jsem v určitém místě tu lepku tady rozříznul a tu horní čelist mám tady vlastně vytištěnou takhle zvlášť i s tím patrem. Tohle je právě ta špína z koleček. Jo. Takže tady je horní čelist. Řekl bych, s hezkými zuby je rozhodně hezčími, než kdyby se tiskly na ležato. Jo, jsou pořádné.
které bych potřeboval. No a tohle, až se to sloupne, tak přijde přilepit sem. Jo? Pravděpodobně tam bude vidět ta rýha toho spoje. Asi jo. Už to směřování vrstev, že je jiné, jo, tam bude vidět. Ale pro mě je to menší zlo, než aby ty zuby byly prostě nějak poškozené tím velkým mostěním do dálky naležat. To by tam prostě visela ta struna to a podpory tam dávat nebudu. Takže jsem to vyřešil takhle. Takže pro mě to bude menší zlo. Prostě jsem ty zuby chtěl mít hezké, protože v podstatě celé tohle je nosič těchto zubů. Tohle zvíře byl v podstatě nosič těchto zubů, tak to na mě působí. Jo? Ty jsou teda. Ty máš teda kusadla. No. Takže až to schladne pod 30, pod 25, tak to sloupnu. A kam to přijde? Přijde to sem. Slušný prostor, že? Tohle je už slepený hrudní koš. Celkem asi 2,5 kg. Což není tolik na to, kolik je to prostě tisku a jak je to prostě velké. Jo? Čili hrudní koš s krkem. Tady prostě žebra. Lopatky, na lopatky pak přijdou tady ty roztomilé ručičky, jo, ty přijdou tady takhle dozadu, co bude ta druhá zrovna. Takhle nějak, teď přesně nevím, jak to tam bude, takhle. Takhle nějak, on je má jako za sebou, nějak v běhu, takže je má tak jako pokrčené podél těla. Tak nějak, no, to tam pak. Ještě si musím vytisnout ty čepy. Někde to lepím natupo, bez těch čepů, někde ty čepy dávám, tady to možná dám natupo, nevím. Kam čep určitě dám, je sem na krk. Sem na ten krk přijde dát ta obří hlava 1,2 kg, jo, takže tady ten čep dám a pravděpodobně to možná i slepím, mám koupený půlhodinový epoxid. Tak to možná slepím epoxidem, ale možná se na to vyprnu, ten vteřiňák jako udrží. Já už jsem samozřejmě měl obavu, protože tohle všechno je vlastně, tady je pak až ten kříž, kde pak jdou dolů nohy, jo, a tohle dohromady, tohle má asi 2,5 kg a hlava má přes kilo, jo, to je 3,5 kg. Celé to vlastně pak bude držet tady na tomhle spoji. A měl jsem strach, aby to někde po cestě v nějakém lepeném spoji neřachlo. Takže jsem to testoval. První jsem to testoval tak, že jsem na tu slepenou páteř, ještě jsem tam neměl ani ty žebra, tak jsem jenom na tu slepenou páteř úplně nakonec pověsil kilovou škatulu s filamentem. Chytl jsem to až na konci a zkoušel jsem, jestli ta sestava udrží tu kilovku na konci. No. A pak jsem to ještě zkoušel jinak, a sice, že jsem to vlastně otočil, tímhle tím jsem to opřel o váhu, čili vyvozoval jsem tlak dolů, tam, kde bude působit ta hlava, že jo. Čili působil jsem tím tlakem dolů a tlačil jsem vlastně uprostřed, držel jsem to na konci, tady to bylo opřené o váhu a tady jsem v různých místech vyvozoval tlak, až co mi dovolila váha, 5 kilo, jo, ani se to nehlo. A i po tomhle úspěšném testu jsem ještě tady nahoře některé ty spoje prolepil, že jsem to ještě trochu provázal, jo, takže vydržet to vydrží. Otázka je, tohle bude, jak jsem říkal, 2,5, dejme tomu 3,5 kila, no 3,5 a 4 kila, ještě ty ručičky, no 3,5 kila, dejme tomu, ale pak ještě tam vlastně přijde celý ten ocas, jo, který je taky těžký, tady to vlastně bude podepřené. Tady ten ocas bude mít, ten má taky asi zhruba 2,5 kg. Takže tady je 2,5 kg. Na druhém konci před tím, jako když těžištěm, bude 3,5 kg. Jde mi prostě o to, jak to bude vyvážené a jak mi to na té podstavě, kterou teď budu tisknout, to bude zase asi 50 hodin tisku,
jak to na té podstavě bude stabilní. Jo? Ono to vlastně stojí na nohách a pak je tam taková šprušle. Jo? No. Podstavu vytisknu dutou a vyliju sádru, aby to bylo prostě těžké, aby to bylo stabilní. Aby to prostě někomu nespadlo na lebku. Aby se mu ty zuby 3D tištěné nezakously někam, víte do čeho. No. Takže takový je současný stav. Všechny díly dinosaura, jako přímo té kostry, už mám vytištěné. Hlava, kostra, ocas jste viděli. Tady mám nohy. Tohle je stehenní kost. Holení kosti, jo, to všechno mám. Nožičky, kostičky. Tady se mi tisknou nějaké čepy. A ještě teda bude vytisknout ten velký díl, jo, ten jakože šutr, jo, který si taky musím upravit, předělat, aby mi šel vytisknout a prostě ulehčit si trochu život. No, to tam musím trošku, vlastně to se je ze dvou dílů, to musím spojit a pak to rozdělit, ale jinde, jo, a ještě to tam nějak udělat, aby to bylo duté, abych to pak mohl vylitou sádrou. No a pak už to bude. Sám jsem na to zvědavý, sám se na to těším. Samozřejmě kvalita toho tisku je uměrná té velikosti. Není to nic na šmejdění jako s nosem potom. Jo? Je to všechno bez podpor. Často ty plochy byly skoro vodorovné, někdy vyloženě vodorovné. Třeba ty žebra jsou vysoké pružné díly. Jo? Vidíte tu vzdálenost, které drží na malé ploše, tiskne se to prostě na výšku, takže ty vrstvy jsou tam samozřejmě naprosto zřetelně viditelné. Já jsem to teď tak nasvítil, aby to vylezlo. Čili na šmejdění nosem potom to moc není, ale jde mi o to, aby z nějaké normální vzdálenosti to byl nějaký zajímavý exponáteček tady. Ať tu nemám jenom letadla. No. Takže takový je status update 2,7 metrového T-Rexe. Opět najdete na Thingiverse. Ne v téhle velikosti, tohle je 450%. Jo? Ne. Tak jo, to bych tak prozatím považoval za ukončené. Mějte se.